OK, tak mám trochu nervy, ale pokusím se vám teda říct, jak Bůh pracoval v mém životě. I'm a little bit nervous, but I like to share just about what the Lord has done in my life. Všichni mě asi znáte jako toho usměvavého kluka, co rád dělá vtipy a co tady překládá, teda snaží se. You guys know me as the kind of the jokester and the guy who's up here translating. Ale takový jsem nebyl vždycky a k tomu, abyste pochopili, kým jsem byl, tak asi bych měl začít od začátku. But I wasn't always like this way. I wasn't always like this, and I'd like to just share how I was at the beginning. Takže můj příběh začíná 30. dubna 1994. My life testimony starts in 1994. Narodil jsem se do rodiny, která víceméně nikdy nefungovala. I was born into a dysfunctional family. Otec a matka už měli děti z předchozího vztahu, ale neměli je u sebe. When my parents got together, they had already had, coming from other previous relationships, they already had children. Otec byl alkoholik. My father was an alcoholic. A matka tak ta pracovat nemohla a snažila se postarat o mě s bratrem. My mom, she couldn't work much, and she tried to do as well she could, taking care of us. A když mi bylo 17 měsíců, When I was 17 months old, tak jsem málem zemřel a doktoři zjistili, že mám vrozenou srdeční vadu. I was dying. I was very sick, and they found out that I had a heart arrhythmia. A měsíc na to, tak zřejmě to byl ten důvod, proč táta ještě více začal pít. Because of this, my father began to drink. A ten měsíc na to, když mi byl rok a půl, tak si přivedl domů prostitutku. When I was about 18 months old, my father came home with a prostitute. A si dovedete představit, jak to doma muselo vypadat. You can imagine how it was at home. My mom responded. Moje matka tedy tátu po hodně šílený hádce opustila. Had a huge argument, and my mom left my dad. Ale táta byl zřejmě v ráži a tak prohlásil. And he said some evil things against her. A o mě s bratem řekl, vem si ty parchanty a odejdi. Yeah, take these worthless kids and get out of here. A on mě speciálně prohlásil, že jsem jenom mrzák. And that I'm worthless. A tátovo matka, moje babička z tátovy strany. Oh yes, my grandfather from my grandma said this as well. Jen si ho nechá, on stejně brzo pojde jako pes. That he's just gonna die soon like a dog. The grandma said this about Tonda. A tak naše máma pustila tátu, vzala nás a s babičkou jsme se přestěhovali do Červeného újezda. And so my mom's mom and my mom, we moved to another village. A tam jsme víceméně vyrůstali. That's where we grew up. A tak, když jsme měli nastoupit do školky, When we started going to preschool, tak máma se o nás nemohla pořádně starat, protože do večera pracovala jako servírka v hotelu. my mom was working as a waitress in a hotel. She didn't have a lot of time for us. Takže nás vyzvedávala babička a vychovávala nás víceméně babička. So more or less my grandma raised us. A jelikož babička prošla takovou tou tuhou ukrajinskou výchovou, My grandma was Ukrainian. She was raised in a Ukrainian kind of style. tak mi řekla, tak nás víceméně vychovala ve stylu tvrdě pracuj, aby si něco zasloužil. The harder you work, then the more you can get. A pokud ti někdo dá pěstí, tak mu to vrát 4krát. What someone does to you, you need to do back to them 4 times as much. A to se mnou mělo táhnout celou základku. So this is how I entered into the basic school with this kind of mentality. Když jsme nastoupili do první třídy, tak nám zároveň bylo řečeno, že budeme hrát fotbal. I was told to us when we entered school that we're going to play football. Takže prostě jsme se ani nemohli rozhodnout a šli jsme hrát fotbal. We had no decision about that. We just started playing football. Tak víceméně už ve škole tak se projevily moje sklony k násilnému chování. Started just to show in my character some violent behavior in my character. Ve třetí třídě jsem málem zabil svého kamaráda. I almost killed my own friend. Ve čtvrté třídě tak mi bylo řečeno, že jsem zmlátil osmáka, ale na to si moc nepamatuji. In 3rd grade, I almost killed my friend. In 4th grade, I beat up an 8th grader. Protože poslední, co si pamatuje, je, že jsem se s ním začal rvát a pak už se jenom pamatuju, jak na mě leželo 6 kluků. He just kind of woke up out of a rage. He was in a rage when he woke up and realized what had happened. Tak
Pak v 6. třídě tak jsem ani nemohl půl roku nastoupit. He couldn't enter into the 6th grade. For half a year. He was disciplined for half a year, couldn't enter the 6th grade. Protože jsem měl žaludeční vředy. He had some stomach issues. Some gastric ulcers, yeah. A to se pak podepsalo na mých problémech ve škole s učením. So he had problems with his studies as well. A zároveň, jakmile jsem nastoupil do třídy, nikoho jsem neznal, ale okamžitě jsem se začal chovat tak, jak jsem se choval víceméně na prvním stupni. And just continued to go on with his anger in the other classes. V 8. třídě tak jsem se začal zajímat o alkohol, kouření trávy, cigaret a holky. In 8th grade, he started experimenting with drugs, cigarettes, alcohol, marijuana. A zároveň to bylo taky v téhle době, kdy jsem začal ještě tvrději trénovat na fotbal. I also began to play football more regularly, started training more regularly. A když se teď ohlédnu zpátky, tak to víceméně byly moje bozy. Right? That was his life. Football, drugs, alcohol, soccer, I'm sorry. His gods. Thank you. A v 9. třídě tak nám bylo řečeno, že se máme přestěhovat, že se budeme stěhovat. In 9th grade, mom said we have to move. A tak jsme se přestěhovali do Sikořic. We moved to Sikořice, another village. Ale společně s matkou tak šel i její nový přítel. Moved in with us, my mom's new boyfriend. A to mělo znamenat do budoucna další problémy. Which just led to more problems. A zároveň jsem se také v 9. třídě musel rozhodnout, kam jít na střední školu. I had to figure out where I'm going to go to high school. A ohledně toho jsme se mnohokrát pohádali s mámou, protože máma mi řekla, že prostě půjdu na průmyslovku. Mom wanted me to go to the industry school and they had a big argument about it. Ale nakonec jsem tam teda šel. And so he ended up going to where the mom wanted. A jak jsme se přestěhovali a já jsem nastoupil na průmyslovku, tak zároveň to znamenalo, že jsem měl problémy ve vztahu. When he entered in the industry school, as he entered in there, he had problems. S bratrem dělal problémy doma. The new boyfriend at home was making problems for him and his twin brother as well. Moje přítelkyně, se kterou jsem chodil, tak protože jsme byli od sebe daleko, tak se mnou rozešla a okamžitě začala chodit s mým přítelem. He was far away from his girlfriend, and so she started going out with his other friend. A to mě teda docela dost bolelo. That was very painful. Teď ve škole se mi moc nedařilo, protože mě nebavila. He wasn't doing well in school. Problémy doma. Problems at home. Problémy z části i ve fotbale. Problems with the football team, soccer team. A tak jsem se začal čím dál tím víc stahovat do sebe. And he just became more inward focused. Ale asi tak jediná dobrá věc, která se stala, The one maybe good thing that happened, že jsem skoro přestal pít, protože jsem nebyl s těmi svými přáteli. he wasn't no longer with his friends, and so he basically stopped drinking. Ale jinak problémy eskalovaly. But more or less there were just more problems escalating. S nikým jsem o tom nemluvil, protože jsem to považoval za příliš slabožské. He really didn't have anyone to speak about his problems with. Nikdo se mě ani na moje problémy neptal. No one was asking him about the problems in his life. A tak jsem to začal řešit tím, že jsem se začal řezat. I started resolving my problems by cutting myself. A jak jsem neměl žádnou radost v životě, I had no joy in my life. vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. I didn't know what I should do. A jediný únik z reality pro mě bylo to řezání. The only thing I could do was just to cut myself. A jak jsem propadl v prvním ročníku na průmyslovce, During my first year in the industry school, he failed his first year, in the industry school. a tak jsem musel opakovat. Had to repeat that. A doma jsme měli čím dál tím větší problémy. More and more problems at home. A nakonec to degradovalo až do toho bodu. And it came to the point where Jsem se pokusil spáchat sebevraždu. I tried to kill myself, suicide. Teď mám na ruce 5 stehů jizvu, I've got a scar with about 5 stitches in it, ale nepovedlo se mi to. but I was not successful in my attempt. A tak jsem s mámou jel do nemocnice, ale tam jsem jí lhal i doktorovi a řekl, že to byla nehoda. My mom took me to the hospital where I lied to the doctors and told them it was just an accident. A od té doby jsem se víceméně o nikoho a o nic nezajímal.
From that point on, there was just really, I had no interest about anything. Začal jsem hrát jenom počítačové hry I just played video games, a začal jsem ještě tvrději cvičit na fotbal. and I trained harder at soccer. A abyste si udělali takový obrázek, To give you a picture, začal jsem běhat 10 km denně I started running 10 kilometers a day, a začal jsem hodně tvrdě cvičit svaly. and I started working out a lot. Fotbal a počítačové hry se po mně později staly bohy. So football and computer games became my gods. Ale to mi nestačilo, This wasn't enough for me. chtěl jsem pořád mnohem víc I wanted more, a tak jsem to pořád stupňoval. and so it was just gradually degrading. A potom jsme měli problémy doma. More problems at home. Mámina přítel nezaplatil nájem, My mom and her boyfriend weren't paying their rent. ale lhali o tom They lied about it. a majitelka byla naštvaná. The owner of the apartment was angry. A další věc, chtěla prodat ten byt za příliš velkou cenu, kterou si moje máma nemohla dovolit. She wanted to sell the apartment for a high price, which wasn't possible. A tak nám prostě jenom dala datum, kdy se máme vystěhovat. So they had to move again. Máma udělala něco, co jsem do ní vůbec neřekl. His mom did something that he doesn't want to say. A víceméně moje babička byla ponechána s pár zvířaty v autě v té nejhorší zimě. Basically, my grandmother was left all alone to live in a broken down car with 5 animals. Máma se nám neozvala a mě, mého bratra a babičku prostě nechala, ať se o sebe postaráme. So later on, my mom, she basically left us, and so my brother and I were left to care for ourselves. A bylo to zhruba v té době, kdy se s námi znova spojil otec. This was during the time when my dad, we had no contact with him. Or he called? He contacted us. Sorry, the father contacted him during this time. A mě pomohl, He helped me. že jsem u něj mohl na týden zůstat. He could stay with his dad for a week. Domluvil mi novou školu He got a new school for me arranged. a bratr ten šel ke kamarádovi. My brother moved in with his friend. A i když jsme neměli nikdy takový vřelý sourozenecký vztah, tak teď se mezi námi ta propast ještě zvýšila. There was basically no relationship between him and his brother. A od této doby tak víceméně jsme pro sebe jako cizí, když se vídáme skoro každý den. So even to this day, my brother and I are like foreigners, even though we see each other. A tak, jak jsem byl na té nové škole, tak přes týden jsem mohl být na internátě, During the week at this new school, I was able to live at the dormitory, ale o víkendu jsem neměl kde být. but I didn't have anywhere to go with the weekends. Jednou jsem byl na víkendu u kamaráda One weekend I was at my friend's. a druhý víkend tak jsem víceméně spal na ulici. The next weekend I would sleep on the street. A během celé té doby, During this time, když jsem byl na internátě a měl jsem po večerech ty chvíle, kdy jsem o tom přemýšlel, during the dorms and this problem, I had time to think. tak aniž bych si to uvědomil, tak jsem začal volat k Bohu, During this time, I started to cry out to God, ale ne, aby zachránil mě, but not that He would save me, ale aby zachránil moji babičku. that He would save my grandma. A jak jsem to dělal pár týdnů, I did this for a few weeks. tak se stalo něco zvláštního. Something strange, interesting happened. Rodina ze sboru, který jsem tehdy neznal, tak ji našla v lese. A family from the church that I now know met my grandma in the forest. A vy je můžete vidět, byli to tady k Dragonovi. The Dragonovi family that's sitting up here. A za to jsem byl opravdu vděčný, ale stále jsem o Bohu vůbec nepřemýšlel a ani jsem nechtěl mít s tím co dočinění. I'm thankful for this, but at this point I had no desire to know God, I had no interest in thanking Him. A jednou tak mě babička kontaktovala potom, co byla už nalezená tím Dragonovými. My grandma contacted me, and the Dragonovi had helped my grandma find a new place to live. A bylo to na ubytovně a tak jsem víkend strávil s babičkou na ubytovně. And so now I was able to stay with my grandma over the weekends. A během té doby tak se nám ozvala i matka. My mom contacted us eventually. A řekla, že našla nějaké místo, nějaký byt v Unhošti.
that she had found a new place in Unhost. A jelikož já jsem neměl kam jít s mým bratrem, který zůstával na tu dobu u kamaráda, Because I didn't have any place to go at this time, tak jsem to přijal a šli jsme zpátky k naší matce, která znova byla s tím svým přítelem. and we went back to my mom, who was still with her boyfriend. Ale sláva se nekoná. There's still no happiness in my life. Na fotbale tak se nám z jedné části dařilo, protože jsme se prokopali přes 2 soutěže bez jediné prohry. He was having problems with the football team. They weren't winning. Ale později tak kluci začali hodně pít, přestali trénovat. So they were winning their tournaments, but then the guys in the football team started drinking and not training. Takže měli jsme problémy sejít se vůbec na zápas a na tréninky jsme chodili ve 4. So basically there's just lots of problems with the football team and there wasn't people to train. A já sám jsem to tam odehrávat nemohl a později mě i zranili. I couldn't play football anymore. I'd been injured. They injured me. A i když jsem se snažil vrátit, tak později jsem pochopil docela krutou realitu. I tried to go back, but I just began to realize the cruel truth. Tam v tom týmu tak jsem se musel pak dostat do chlapů, ale tam si zahráli jenom jejich kamarádi. But the other guys weren't really playing, and I could only play with a couple guys. A tak padl víceméně můj největší bůh, fotbal. So basically my great God came to an end. Fell. A tak mi zůstaly jenom počítačové hry. Now I just had my computer games. Klidně i celou noc jsem nespal jenom proto, abych hrál. I would go without nights sleeping just to play. Ale neměl jsem tom žádné potěšení. But I had no satisfaction. Vždycky byl někdo, kdo byl lepší než já, i když jsem byl dobrý. There was always someone better than me. A nakonec jsem pomalu začal upouštět i od toho. I started just to reject these as well. A potom se víceméně opakovala situace ze Síkořic. The same thing happened that had happened in my previous village. Mámino přítel měl zaplatit 2krát nájem, ale nezaplatil. Again, my mom and her boyfriend didn't pay their rent. A zjistili jsme, že to poslal svoji ex-ženě, svojí bývalé ženě. He sent. Okay, he was trying to get his ex-wife to pay for the rent. Okay, sorry. He sent the money that was for the rent to his ex-wife. Aby ho nezažalovala za neplacení alimentů. That he should have used to pay because he hadn't paid for that child. Ale babička už byla v pořádku. My grandma was already okay. Našla malý byteček v Hřebči, který našel sbor. She found this place in Hřebeč and she was also part of the church. A tak mi řekla, jestli nechci jít k ní. She asked me if I'd like to go with her or come to her. A tak jsem šel a bratr tak, ten se mi úplně odcizil, protože šel ke kamarádovi. I moved in with my grandma, but my brother was still like a foreigner to me. A bylo to u babičky, když jsem zjistil, že je věřící. I found out when I was at my grandma's that she was a believer. A pozvala mě do sboru, který jí pomohl a kterého byla součástí. She invited me to church, the church that had helped her and which I'm now a member of. A teď bych rád, abyste se trochu pozastavili a chtěl bych vám něco říct o tom. I'd like to say a little bit about this. Měl jsem hrozně rád historii a ve škole kromě matiky jsem měl samé jedničky, dvojky. I loved history in school and I had only ones and twos in history. A to, na čem jsem vyrostl z historie. So I grew up on history. Inkvizice. On the Inquisition. Křižácké výpravy. The Crusades. A jelikož jsem Čech, Jan Hus. And because I'm Czech, also I learned about Jan Hus. A věděl jsem i něco o tom, že existují nějaké pochybné sekty. I knew there was some, doubtful, some bad sects. A asi si dovedete představit, jak skeptický jsem byl. So you can understand how skeptical I was. Ale věděl jsem, že ten sbor jí pomohl a že bych tím urazil babičku, teda aspoň to jsem si myslel. So I heard about this church, I knew that it helped her. A tak jsem nechtěl urazit babičku a na to pozvání jsem kývnul. And because I didn't want to hurt my grandma, I went with her to the church. A tam to bylo poprvé, co jsem pochopil, co je to skutečný
sbor. It's the first time I've seen a real church. Nežádali po mně nebo po mojí babičce nic. They didn't ask me or my grandma for anything. Sloužili s láskou bez vidiny. They served her with love without any expectation. Nechtěli za to, abych jim nějak posluhoval, nebo abych jim zaplatil. They didn't want me to serve them or to pay anything. A viděl jsem, že měli něco, co v mém životě naprosto chybělo a co jsem ani nikdy neviděl. And I saw something in them that I had never had in my own life. A to byla láska. This is love. A tak bylo to i v tu dobu, když jsem poprvé slyšel evangelium, Was during this time I first heard the gospel, že je tady vůbec nějaký Bůh that there is a God, a že my jsme jeho výtvorem, that we're His creation, ale že my jsme zhřešili that we sinned, a že Bůh je na nás naštvaný. and that God is angry at us, Ale že máme naději but that we have hope, v Ježíši Kristu, Jesus Christ, který přišel za nás, aby zaplatil za naše hříchy. who came to pay for our sins. A jak jsem tam chodil do toho sboru, As I was going to the church, to, co se tam kázalo, tak jsem moc nechápal. what was being preached I didn't really understand. A abych byl upřímný, docela jsem se tomu i bránil. I have to admit that I was a little bit defensive. Chtěl jsem žít jenom pro sebe I wanted to live only for myself. A ani nevím, kdy se to stalo, I don't really know when it happened, ale začal jsem o tom všem více přemýšlet. but I started to think more and more about. Vždycky večer tak jsem se rád koukal na hvězdy. At night in the evenings I would stare up and look at the stars. A začal jsem se ptát sám sebe, And I began to ask myself, co se to vůbec stalo v mém životě, what's happened in my life? co se dělo kolem mě What's going on around me? a jaký je vůbec smysl života. What is the meaning of life? Nakonec jsem začal číst Bibli, I started to read the Bible, ale moc jsem ji nechápal a po přečtení Lukášova evangelia, I didn't really understand it at first, but then during the reading of Luke's Gospel, tak jsem zjistil, že vlastně před Bohem tak jsem docela špatný. I realized I became to see that before God I'm really bad and evil. A že po smrti taky bude soud. That after death, after life, there will be judgment. A buď to půjdeme do nebe, anebo do pekla. Now we go either to heaven or to hell. A občas, jak jsem o tom přemýšlel, Sometimes as I was thinking about this, tak jsem se jen rozlížel po tom, co se dělo v tom sboru. I was thinking about what was happening in this church that I'd been to. A byl jsem docela zaražený. I was shocked by what was taking place in this church. Za kazatelnou stál někdo, kdo kázal Bibli. Behind the pulpit was someone that was preaching the Bible. A během modliteb During prayer, during the prayer time, ti lidé, kteří víceméně byli pro mě jako cizinci, these people that were foreigners to me se modlili k Bohu, kterého neviděli. were praying to a God that I could not see. Modlili se k němu, aniž by si byli jistí, že ho slyší. They were praying in a way that they were convinced that He heard. A to mě přivedlo k tomu, abych začal přemýšlet. And this led me to begin to think more. Neříkali, že jsou svatí, They weren't saying that they were holy. ale šli k Bohu a prosili ho They're going to God pleading za všechno, co potřebovali a za to, aby jim prominuli jejich hříchy. They were pleading with God for what they needed and also to confess their sins and asking God to change them. A nakonec tak jsem byl v tom kruhu těch, co se modlili. I was sitting in this circle while they were praying, A cítil jsem tíhu toho, kým vlastně jsem. and I began to realize who I really am. A i když jsem to chtěl změnit, Even though I wanted to change, tak jsem to nemohl dokázat. Stále jsem byl ten špatný. I couldn't change. I was a sinner. A i když jsem byl ve vztahu s přítelkyní, And even though I was in a relationship with a girl, tak nakonec jsem se chytil. you called yourself? Caught myself. Brian.
Jak vyznávám hříchy? I caught myself confessing my sins. He was in a relationship, and in the middle of prayer, he was confessing his sins, what he was doing. Vůbec jsem si nebyl jistý, jestli to, co dělám správně, jak se modlím, I wasn't really sure if I was praying right, ale nějak jsem cítil, že to, co dělám, že je dobře. but I felt that what I was doing was right. A nakonec jsem tam pak mezi nimi byl a když se mě Markus zeptal, co se změnilo v mém životě, As I was there at the church, Marcus asked me what's changed in my life. tak jsem ani nemohl odpovědět, protože jsem nevěděl. I didn't even really know. A později postupem času tak jsem víceméně začal vědět víc o křesťanství a o víře. As time went on, I began to understand more about the Christian faith. A taky jsem pochopil, že nemůžu být v tom stavu, ve kterém jsem byl. And I realized I couldn't be in this relationship in which I was in. A tak jsem se postavil před rozhodnutí a vybral Krista. And I chose Christ. A teď Even if it was my decision, stejně bych to nezměnil. Pořád bych si vybral Krista. if I had to make the same decision again, I would still choose Christ. Teď můj život má smysl. Now my life has meaning. Vidíte sami, že tak se tady chovám, že to není, jakým jsem byl předtím, než jsem uvěřil, How I live and how I behave now is not how I used to live. ale že to je jenom Boží milost. It's all of God's grace. A je to jenom díky němu, díky komu tady můžu teď být. And it's only thanks to Him that I can be here. A to je víceméně tak, jak jsem uvěřil. That's more or less how I came to believe. Fotbal už nehraju, jednak protože jsem zraněný a jednak protože by mě to odvádělo od Boha. I don't play football anymore because of my injuries and also because of God's first for me. Počítačové hry taky nehraju, I'm not playing computer games. ani nepiju tak, jako jsem dřív pil. And I'm not drinking like I used to drink. A víceméně to všechno pokládám za ztrátu, jak to píše Pavel. More or less, I see everything as the way that Pavel speaks of it as a loss. A i když stále nejsem dokonalý, Even though I'm not perfect, a na tomhle světě ani nebudu, even though in this world I never will be, stále mám naději v Krista I stand in Christ. a raději budu stát s Kristem, než abych si musel vybírat něco jiného. And I would rather choose Christ than anything else. A protože mám rád historii, Because I love history, a hlavně Jana Husa, mainly John Huss, tak bych chtěl své svědectví zakončit. I want to end my testimony this way. Protož věrný křesťané, Therefore, faithful Christian, hledaj pravdy, search for the truth, slyš pravdu, hear the truth, uč se pravdě, learn the truth, miluj pravdu, love the truth, prav pravdu, say the truth, drž pravdu, keep the truth, braň pravdu až do smrti, defend the truth unto death. neboť pravda tě vysvobodí od hříchu, Because the truth frees you from sin, od ďábla, from Satan, from the devil, od smrti duše from the death of the soul, a konečně od smrti věčné, and from eternal death, jenže jest odloučení věčné od milosti Boží. which is eternal separation from the grace of God. A modlím se i za vás, I pray for you abyste taky pochopili, že pokud žijete bez Krista, that you would also understand that if you're living without Christ, tak váš život nemá moc cenu asi. your life doesn't have any sense, A Bůh vás pak bude soudit. and the Lord will also judge you. Thank you, Tonda. To je všechno, díky.